se na mým Jiřím. No, napravde trupnáme on řekl z Jiřiňa. Jaký je zotat? Jiřičíme na televině 8, 7 i 8. Máme čekat ještě na punkty bonusové od Sendřiho. Punkt bonusové to 2. Už taky uplače máme další štapíč punktu máme do střelania přičepek, jak víno. Dobrý mi ještě stane. Ale to může to zabodat. Každý moc razie pytam, jak vám się podobało? Jeśli tak, po kieszyny czy na góry pomachajcie. Zostawił jeden ze swoich kotów. Proszę Państwa, mamy...